Bloody Fox! Co tu kurva chcete? Jste Bloody Fox? Možná jsem, možná nejsem. Kdo jste vy? Na jménu nezáleží, jsem váš přítel. Já nemám přátel. Ale máte! Jen o nás nevíte. Co tu kurva chcete? Vůbec se mi nelíbíte, divně mluvíte! Řekněme, že zastupuji lidi, kteří se vám a vám podobným snaží pomoci. Nevím, o čem je řeč. Nutili vás zapomenout, že? Snažili se z vás udělat Němce. Němce? Ale já jsem Němec. Nejste. Jste Čech, jako já. Tak vy jste Čech? Proto ten přízvuk. Koukejte se odsaď hezky rychle klidit, než se naštvu. Ale přítel. Příteli, vy jste Čech. Já jsem Němec, jako jsem váš nepřítel. Takže bych vám radil, abyste se rychle zdekoval, než bude pozdě. Jenže vy jste Čech. Němce z vás udělali. Musíte mi pomoct. Pomoc? Já vám pomůžu. Vypadněte okamžitě, nebo se neznám. Někdo vraždí naše krajany. Vaše krajany. Pomožte mi ho najít ve jménu českého národa a jeho osvobození. Ještě slovo a střelím. Bratře. Neblázněte! Ach, ruce! Jste Čech! Rozumíte? Vzpomeňte si! Jste Čech! Já nejsem žádný zasraný Čech! Rozumíš? Jsem Němec! Germán! Už nežila panská rasa! Byl tu nějaký ničema? Přepadl mě? Ne. Mučil? Časy jsou teď zlé. Po lesích se potuluje spousta darebáků. Asi bych vás měl odvázat, že? Ano, to by od vás bylo hezké. Děkuji. Tak, Helmer s vás posílá? Ano, ano. Tomu teď bude asi trošku horko, víte? Poslal jsem toho darebáka, co mě přepadl přímo za ním. Ale tak přece jenom je to Čech, že? Jistě. Posadíte se, prosím. Ano, rád, děkuji. Já si to volím. Ano, ano. Tak a co vás sem vlastně přivádí? Víte, byla by to obrovská náhoda, ale jeden můj přítel ze studií zde nějaký čas žil, snad ještě žije. Psal mi, že pro mě má připravenou velikánskou sbírku knih. Ale již dlouho jsem od něj nedostal žádnou zprávu. Ani nevím, jestli zde vůbec žije. Myslíte, že byste mi mohl poradit? No nevím, zas tak lidi tu neznám. Zvláště spousta jich musela odejít. No, jakže se jmenuje? Pfefferkorn. Jeremiáš Pfefferkorn. Pfefferkorn? Vy ho znáte? Jeremiáš Pfefferkorn? Vy ho znáte? To je můj nejlepší přítel! Ne! Ano! To je překrásná náhoda! Nejlepší přítel mého nejlepšího přítele je i mým nejlepším přítelem! Příteli! Příteli! Pojďte mou hru!